Ahoj, vaši lektoři z Digladioru jsou zase tady a dneska vám budou povídat něco o seku s krokem, respektive s pohybem vpřed a konkrétně jsme si vybrali posun z přední nohy. Úvodní situace je stejná jako u seku z místa. Nápřahová poloha je totožná, u seku obrhal a sek začíná také stejně jako sek z místa. Tudíž zadní ruka, která je na hlavici, se přitahuje směrem k hlavě a potom se přidává přední ruka. V momentě, kdy ten meč již dál nemůže více dopředu, se přidá tělo, dochází k zásahu soupeře v natažených rukách poloze longboard a pak se přitahují ruce a dochází meč do dosekové polohy. Důležité je, aby při seku začal hrot jako první. Pokud by začaly nohy a tudíž se začalo přibližovat tělo, tak mně stačí jednoduše se leknout, natáhnout ruce nebo provést cokoliv jiného a soupeř se nabodne na můj hrot a již pak nedovede dokončit svůj sek tak, aby byl nebezpečný směrem ke mně. Proto je důležité, aby soupeř první začal ohrožovat mě hrotem, já jsem ten hrot musel řešit a on může bezpečně seknout. Důležitá je také uvolněnost ramen, sek by měl na začátku začínat pohybem předloktí a také rychlost v nohách. Sek potom vypadá následujícím způsobem. To je všechno. Děkujem vám za pozornost, mějte se krásně. Ahoj.